Nyní přicházíme k nepřátelskému táboru v úvozovkách. Přesouváme se do Mykén. Kdo byl mykénským králem v době trojské války? Agamemnon, přesně tak. On vládl v Mykénách. Víme, kdo byl Menelaos? Spartský král. Přesně tak, jeho bratr spartský král a kromě jiného také? Manžel Heleny. Manžel Heleny, přesně tak. Menelaovi ukradl Paris jeho ženu. Vidíme tady velice jasnou souvislost. Menelao se rozzuřil, zašel za svým bratrem Agamemnonem a Agamemnon šel do války. Oni samozřejmě nejdřív nabídli Priamovi, ať vrátí tu dívku. Ale Priamos řekl ani náhodou, Paris jí má, tak ať si nechá. No, což byla samozřejmě ta velká chyba. On vůbec neposlouchal rady ani své dcery Kassandry, která byla prorokyně, ani nikoho dalšího. No, jak ale došlo tady k celému tomu příběhu? Vládnoucí rod v Mykénách je příběh tragický. Já ho rozdělím na dvě části. Příběh Agamemnona a všech jeho předků a poté příběh Agamemnona a jeho potomků. Začneme tedy od samotného začátku. Na počátku stojí tragický hrdina, no hrdina, spíš odpadlík. Jehož jméno je Tantalos. Znáte příběh o Tantalovi? To je velice známý příběh. V tom hádlu. Tantalova muka. Tantalova muka, přesně tak. Tantalos je jedním z těch tří strašlivých hříšníků, kteří trpí v pekle. Jo? Jsou tam tří a Tantalos trpí tím, že... Víme, jak vypadá Tantalova muka? Bál do kopce. Ne, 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 to byl jiný. Tantalos je ten, který věčně žízní a kdykoliv se už málem napije, tak ta voda zmizí. Věčně hladový, ale kdykoliv už to má skoro v ústech, tak to zmizí. Víme, jaký strašlivý hřích Tantalos udělal? Dělal strašnou věc. Dal lidstvu oheň? Ne, ne, to byl první. Tantalos udělal skutečně hřích. Pozval na svou hostinu všechny bohy a obětoval svého syna a nechal je sníst svého syna. Aby poznali si, jsou bohové vševědoucí. Jedna bohyně, myslím, že to byla teda Athéna, ta si teda kousek ukousla dokonce. Ta byla nějaká zmatená teda v té chvíli. Ale jinak to bohové poznali a strašlivě se rozhořili. Potrestali ho těmi tantalovými muky a jeho syna, obětovaného Pelopa, opět vzkřísili z mrtvých. Pelop. No, tady ho máme. Tak. Pelop měl několik synů. Chtějete psát? Teď to začne být opravdu zamotané. Ale opravdu. Jeho hlavní dva synové byli Atreus a Thyestes. Atreus a Thyestes. Byli to jeho právoplatní synové a jeden byl horší než druhý. Což je paradox, protože Pelop byl vlastně chudák. Jenže Pelop měl s jednou nymfou i nevlastního syna, už je tady ním, nevlastního bratra, který se jmenoval Chrysippos. No a jak už to bývá mezi těmito bratry, jako když jsou zlí, vznikla nenávist a Atreus a Thyestes Chrysippose zabili. Jsou tam tři různé verze. Tři verze. Jedna verze říkají, že se na tom domluvili a domluvili se na tom dokonce i s matkou svojí. Kvůli trůnu. Druhá verze říká, že to nechtěli učinit a že ho zabila právě ta matka. Protože chtěla, aby trůn měli její synové.
Pak je ještě třetí verze, která tvrdí, že Chrysippos spáchal sebevraždu, protože se stal v podstatě takovým prostitutem znásilňovaným v podstatě jednomu králi, který ho unesl. A že tu hanbu nesnesl a zabil se. Není důležité, já tedy osobně typuju, že první verze je pravdivá, protože ti lidé byli opravdu strašliví, což pochopíte z toho příběhu. Každopádně Chrysippos zemřel a Atreus a Thyestes museli utéct. Utekli před svým otcem Pelopem a utekli právě do Mykén. V Mykénách tehdy vládl král, který byl známý tím, že dával úkoly Heraklovi. Co to znamená úkoly? Tento král ale brzy zemřel, byl zabit Heraklovou ženou. A nyní tito dva holomci si říkali, že získají nějakým způsobem to království. Že? Přece jenom královští synové to chtějí vládnout. Oni spolu tedy za sebou už měli ten hřích té společné vraždy, to je nějakým způsobem spojilo, ale neváhali bojovat i proti sobě. A Atreus získal a našel mezi ovcema jako dar pana a bohyně Artemis, našel tam zlatou ovci, nebo berana se zlatým rounem. To je ten příběh zlatého rouna. My ho příště asi nestihneme, ale budeme ho brát v budoucnosti, nastupujte si ho taky tak. On to zlaté rouno vzal a chtěl se s ním ukázat a chtěl se prohlásit za krále. Mezitím ale Thyestes, jeho bratr, na to přišel z jeho chvástání a rozhodl se, že ho oklame, že on se chce stát králem. Svedl tudíž jeho ženu Aerope a společně to rouno ukradli. Donutili Atre, aby před lidem řekl, že ten, kdo zlaté rouno má, stane se králem, aniž by tušil, že už mu ho ukradli. No a poté Thyestes ukázal ve svém domě to zlaté rouno a stal se králem. Atreus byl rozhořený na svého bratra a zeptal se o radu Dia. Zeus mu tedy poradil, že má říct Thyestesovi, zda mu dá to království, pokud se stane to, že slunce půjde po obloze opačně a zapadne na východě. Thyestes mu to slíbil, naivní chlapec samozřejmě, v době bohů, co by se nemohlo stát. No a Zeus způsobil, že Apollon se svým vozem šel zpátky a Atreus se stal králem Mykén. Thyestes byl vyhnán i s tou Aerope, kterou po cestě hodil do moře a zabil. A nyní nastává opravdu nejhorší část. To je teprve začátek těch strašlivých vražd a zabíjení. Spor o mykénský trůn. Thyestes utekl, ale vzal si sebou Atreova syna Pleisténa. Toho vychovával od mládí a zakořenil v něm nenávist k jeho otci. A když byl Pleistén dospělý, poslal ho jeho strýc Thyestes zabít jeho otce. Jenže Atreus poznal tu lest, že ho někdo chce zabít, našel atentátníka a Pleisténa zabil. A až v okamžiku, kdy ho zabil, tak zjistil, že to byl jeho syn. Rozzuřen, strašlivě rozzuřen, chtěl Thyestese zabít. Ale nikde ho nenašel. Našel jenom jeho syna, který se jmenoval Aegisto. V podstatě se opakuje to stejné naopak. Předtím Thyestes ukradl Atreovi jeho syna, nyní Atreus ukradl Thyestesovi jeho syna. Opět vychovával Aegista v nenávisti. A poté, co Atreovi synové našli samotného Thyestese a uvěznili ho v Mykénách, Atreus se chtěl pomstit tím stejným, čím byl on zničen. Řekl Aegistovi, aby tohoto zločince zabil. Neřekl mu, že to je jeho otec. Chtěl se takhle pomstit. No, jenomže Thyestes poznal svého syna, řekl mu to, a Aegistos
se obrátil proti tomu svému původnímu vychovateli. Šel za Atrem a řekl mu, jo, zabil jsem ho, všechno je v pořádku. A Atreus naivní řekl, no to je skvělý, otočil se k němu zády a Aegisthus ho zabil. Pokračuje, že jo, ta strašlivá tady spleť zabíjení. No, jenomže to není všechno. Atreus měl totiž dva syny. Těmi syny jsou Agamemnon a Menelaos. Konečně se k ním dostáváme. Tito dva přišli a Thyesté se zabili. Oni mezi tím, co Thyesté zvládl, byli právě na útěku. Schovali se u spartského krále Tyndareuse. Takhle do Sparty a pak se vrátili. Agamemnon zabil Thyestese, Thyestes umírá, takže už jsou skoro všichni mrtví. A jediný, kdo přežívá, jsou tedy tito tři. Agamemnon, Menelaos a Aegisthus. Jenže tím to stále ještě nekončí. On je to opravdu velice zmatené, že? Je to strašlivé. Jo. Agamemnon Aegisthusa nezabil. Dokonce se s ním spřátelil, protože mu ho bylo trošku líto. To byla ale velice jasná chyba. Mezitím došlo k námluvám. Menelaos si vzal dceru spartského krále, Helenu. A svému bratru Agamemnonovi dal její sestru Klytajmnestru. Takže tato pasáž, ta první část, první polovina boje o mykénský trůn, jak se to opravdu nazývá, končí tím, že od toho počátku, kdy Tantalos způsobil v podstatě svým hříchem celou tuhle spleť toho strašlivého vraždění, končí situace tak, že ve Spartě vládne Menelaos, má Helenu, v Mykénách vládne Agamemnon, má Klytajmnestru a někde venku se toulá Aegisthus, který ale stále nenávidí vraha svého otce Agamemnona, i když se tváří jako jeho přítel.